Chápete rozdíl mezi terapeutickou dietou a dlouhodobým zdravě nastaveným jídelníčkem? Je to totiž dost zásadní rozdíl. Terapeutická dieta je nastavená ideálně vám na míru, na nějaký zdravotní problém, který řešíte a má za cíl vlastně pomoci té léčbě toho problému. Je to často krátkodobá dieta a často má jasně daná pravidla. Na rozdíl od dlouhodobě nastaveného udržitelného jídelníčku, kdy už ty problémy máte do určité míry zvládnuté, tak ten jídelníček nemusí být vůbec tak striktní, můžete si dovolit různé vychýlení z toho jídelníčku i k nezdravému jídlu, když to tak pojmenuju. A je to něco, co se potom v tom čase mění na základě toho, v jaké zrovna životní situaci jste, nebo na základě toho, jak děti rostou. Takže je potřeba vnímat rozdíl mezi těmito dvěma přístupy a rozhodně nedoporučuji na nějakých striktních terapeutických dietách zůstávat moc dlouhou dobu. Není to většinou kvůli tomu, že byste měli nějaké živinové nedostatky, ale je to kvůli psychickým a sociálním faktorům.